Vítejte na Sněhové hoře, kde spolu ovce žijí v harmonii. Ahoj! Ale pes, který se má stát jejich hlídačem... Vidíte? Blíží se, je tady! Jo, viděl jsi to? Dává přednost rock'n'rollu. I like it loud, I like it tight. Tati, rozhodl jsem se, že budu muzikantem. Zapomeň na muziku, Body, z tebe bude hlídač. Smysl s tím. Ale když nápad spadne z nebe... Nějaké rady pro začínající muzikanty? Nepřestávejte, i když na vás táta zakřičí, přestaň! Promění svou touhu ve skutečnost. Body není jako ty. Vydal se hledat svý štěstí. Co je to? Jeď do města. Vstříc svý touze. Mám tě rád, synku. Od režiséra filmu Toy Story 2 příběh hraček. Jeden z vlastně půjde ven. Co? Když dostaneme jeho, ovládnem Sněhovou horu. Sežeň červenou šňůru, která bude ladit s telefonem. Padej! Za rok. To je osud. Pan Kočkostár přišel do rock'n'rollového parku a objevil kapelu, která scháněla kytaristu. Měl bys za ním zajít. Říct si mu o pár lekcí hry na kytaru. Jasně, jak si. Tohle byl Cvok. Jdi za svou vášní. Byl jsem si jistý, že jsou to ty praví. Nějakou kapelu najdeš, ale chvíli to potrvá. Pan Kočkostár řekl, nesmíš se vzdát. A mě? Nikdy nic v životě. To ne. Objev v sobě sílu. Prohledejte každou píť města a najděte ho! Má rodina je v nebezpečí, musím jít. Pevný ucho. Můj život najednou dostal smysl. Pane Kočkostáre! Brana se zavírá! Kompletně jsem ochrnul Ozzy, teda až na pusu. Ta funguje, i tenhle prst. Pes roku v kinech od 23.2.2017.